Pan Odvárka je tady, je, tak je to dobrý. Tak se podíváme na zprávy. Tady máte, Ester, a je k tomu dobrý titulek. No a tak jsem si půjčila lyže a vyhrála zlatou. Na tohle je i Forrest Gump krátkej. Tady máme další návrh na novej pomník na Václavském náměstí. A tady máme Ester Ledecká Prague Airport, že bychom přejmenovali letiště. A tohle taky dobrý. Chlapi, zítra začneme takto. Kubalík, Ledecká Erat, to je útočná trojka v hokeji. Ester prý párkrát bruslila. Moskvané píší do sněhu jméno opozičního politika, aby donutili radnici závěr co nejdřív odklidit. To je taky dobrý. Ještě před zimou, to je kocourek asi, ještě před zimou jsme mu říkali Snížek, dnes už jen lavina. Takhle vypadal Snížek a dneska lavina. To je všechno.